Dobré ráno, dámy a pánové, máme 11:15 a zrovna jsem vstal, abych mojí ženě udělal kávu. Tak máme tady od Starbucksu tady to černé kafe, které je fakt super silné a super dobré. Doporučuju všem. Tak, už to teče. Už je to vodotrysk. Rychle zavřít. Ráno, když jsme přijeli z Rožnova, tak manželka, sice už unavená po noční, tak mi ještě pomohla hodit nahoru ten deko na akvárko. Už to vypadá mnohem líp, než včera, když jsme ho vyčistili. Ale hodně už. Ona má boule. To má prstence, to se budete učit. Já to vím. To jsou články takové. Dážďovka. Bereme na ryby? Kouká. Ahoj, ne, neberem na rybky. Neberem na rybky, proč ne? Protože je to první letošní žížela. Dobře, tak když je to první letošní žížela, tak ji neberem na ryby. Polínem ránu, tady máme výlet. Jedeme do Kopřivnice a už se zapomněl. Není ráno! Šostý. Polínem ránu, po ránu. Nekřičte. Takže jedeme na Šostín. Zřícení na hradu Šostín. Uděláme si tam nějaké pěkné záběry, teda jestli se mi stihne trošku nabít telefon, protože jsem s tím nepočítal. A úplně... Protože to je hopa akce. Hopa akce, ano, přesně jako vždycky. Tak vemte si bundy, úplně jsem nestihl premiéru vlogu, úplně jsem na to zapomněl, že jsem teda na 15. hodinu a my jsme vyrazili na výlet. Já vidím mrtvým doma. Jedině low price, 69. No. Chutná to jako Semtex. Lepší. Ale ten je kyselější, ale je to skoro stejná chuť. Vidíte jako reklamu, neplacenou. To je jasný. Vlašská naučná stezka. Šostín, půl kilometru po žluté. Hlad, konec trasy, jdeme k autu. Už jsme dole, sešli jsme ten sešup. Já jsem teda jel po čtyřech. Ne, jel jsem po čtyřech, jenom po třech. Po třech. Já jsem třikrát dva. Marko, já nemám žluté dolary, já žádné dolary z těch videí nemám. Já totiž nemám ani 1000 sledujících. Ale už se pomaličku blížím, už mám 222. Takže pokud ještě nemáš odběr, tak ho tam dej, aby měl Marko radost, až budu mít první zelený dolar. Ale nebo žlutý. A žlutý ne. A pleskni tam hnedka like. Jo, přesně tak, když ti to říkají děti. Hele, vagonky, posunujou. Jo, posuním. Víte, co toho vápence zkustane. Pojízdné vápnu. A už vidím mašinku, Už se blíží. Brzy. Mašinka curik. A my zase míříme na jih. Tentokrát do Brna, potřebuji si zařídit povolenku na ryby, tak snad tam někdo bude, kdo mi ji vydá. Měli by tam být do 10. A já jdu nastoupit rychle do auta, nebo tady zmoknu jako slepice. Hurá! Přijel jsem do Brna. Zaparkoval jsem u Didlu, hodinka je tady zdarma, takže si skočím rychle vyřídit ty papíry na ryby a hurá do práce potom. Ani ne 5 minut. Možná tak 3 minuty. Povolenka vybavená, takže letos za 2400. Zdá se mi, že to možná trošku zdražili, nevím, kolik stála minulý rok. Ale to nevadí. Letos si chci dát přesevzetí, že místo nějakých 11 příchodů tam bude aspoň 50. Dobře, to přehánění, tolikrát se nedostanu k vodě. 30krát aspoň se dostat k vodě, to je reálný. Dneska máme uklízeno. Jakože trošku času, rozhodl jsem se, že si dám dohromady rybářský vercajk. A přitom si pustím Fishing and Hunting, abych naladil rybářskou náladu, protože venku je celkem teplo, dalo by se asi zachytat. Takže jsme to trošku spočítali. Byla umyta, musel kapat. Dobré ráno, máme pátek. Všichni jdou k volbám, ale já jdu na ryby. Musím zachytat. Máme tady krásný den. Příležitost si zachytat je 6 stupňů. Je něco před 5 hodinou ráno. Sice jsem spal asi jenom 4 hodinky. A dospíme potom. Máme 3:15.
Zatím ani píp od 5:30, co jsem nahodil pruty. Začíná trošku víc pofukovat. Uvidíme, jestli něco ještě přijde během hodinky a půl, a když ne, tak nevadí, aspoň máme první zápis v docházce v vodě. Tak to dneska neklaplo, ale už jedeme domů. Už je skoro 10 hodin, ani záběr, ale relax. Relax úplně superovej. Rád jezdím k vodě si zrelaxovat a nemusím ani nic chytit. Je mi to jedno. Tak včera se nám to protáhlo. Do 2 do rána. Dneska máme odvoleno. A mamku už máme doma. Ahoj. A má oranžovou ruku. Takže kdyby někomu chyběl jod, může volíznout. Ty kráso. Fuh, naštěstí nic se nestalo.